Dneska, jak vidíte, jsem v černém a tímto kondoluji Britům, protože jim umírá demokracie. Asi jste sledovali, co se dělo včera v parlamentu, nebo vůbec poslední dny v parlamentu, včera předevčírem, úplně zjednodušeně. Takže Boris Johnson samozřejmě je to chytrý chlapík a protože Británie, dá se říct, je ve válce, byť ne takové jako násilné, ale v podstatě se dá říct takové studené válce, nejen s Evropskou unií, ale sama se sebou, tak Boris Johnson samozřejmě tady jel, požádal královnu, vymyslel takový trik, že požádal královnu, jestli by mohla zahájit zasedání parlamentu až v říjnu. Parlament se totiž vždycky po prázdninách otevírá tak, že přijede královna a promluví, většinou se to odehrává ve sněmovně lordů, tam je takový krásný křesílko, královna si tam sedne, řekne, pronese řeč, většinou čtenou, a otevře tak britský parlament. No, a parlament tak oficiálně může začít jednat. A Boris Johnson, vždycky většinou se to stává v září samozřejmě. A Boris Johnson vymyslel to, že požádá královnu, jestli by mohla začít až v říjnu. Jestli by mohla přijít a přijet, vlastně otevřít ten parlament až v říjnu. S tím, že samozřejmě vysvětlil, že tedy má v plánu to, že pak už vlastně nebude moc, už bude málo času do Brexitu a nestihnou se tak projednat věci, čili vlastně nestihne se parlament nestihne zabránit Brexitu, jakož už tomu několikrát zabránil, hlavně Brexitu bez dohody, případně Boris Johnson je otevřený dohodě, on by chtěl, ale prostě chce vyjednat jinou, jenomže Evropská unie se tváří, že prostě tu jednu, co předložila, vyjednala s Theresou May, která je ale pro Brity hrozně nevýhodná, víceméně de facto znamená, že by sice Britové nebyli členy, Británie nebyla členem unie, ale vlastně by v podstatě víceméně by tam pořád posílala peníze, nějaký výhody by z toho měla, volný pohyb osob a tak dál, by asi měla to, jo, ale zároveň v podstatě by musela by respektovat všechny regule a omezení, který vlastně Evropská komise vytváří, na stále implementovat evropské zákony do těch svých, kteří to mnohdy ani nepotřebují, ale vlastně neměla by žádný pravomoce rozhodovací, čili vlastně dost složitá situace a naprosto jako absurdní, kdo by to chtěl, že jo, v podstatě jste takovej otrok bez, se spousty povinností, jsem tam jako nějakými benefity, ale víceméně bez práv. Takže taková dohoda byla neakceptovatelná. Samozřejmě nějaká dohoda by měla být, když odchází takováhle země z Unie nebo jakákoliv, o tom, jestli teda co všechno bude stejný, co ne, nebo vůbec jak to všechno, nebo jak dořešit, protože vlastně v Unii pořád ještě dobíhá vlastně, jak to říct, komunisti jeli na pětiletky, Unie jede na sedmiletky, takže vždycky jako je to sedmiletý období, vidíte to i na čerpání grantech a tak dále. Teďko to poslední, myslím, začalo v roce 2014, takže plus 7 let, takže ještě vlastně zhruba 2 roky nám poběží. Čili jsou tam věci, které se musí nějak dojednat. OK, v pořádku. Ale potřebují si to Britové vyjednat jako tak nějak, aby jim to dávalo smysl. No a nedává, že jo. Takže jednoduše prostě řečeno, Boris je otevřený dohodě, ale Evropská unie prostě nechce už jako jednat dál, jo. Což mi přijde divný, když prostě viděli, že si tu dohodu parlament neodsouhlasil, tak zatvrzele, místo prostě, aby to pochopili a teda šli do dalších jednání, tak prostě jednají s Britama něco jako ve smyslu, buď vemte tohle, nebo vypadněte, což se mi samozřejmě nelíbí a Britům taky ne. Takže to je jenom prostě shrnutí znova, protože mám pocit, že někteří lidé, kteří mi píšete stále, vlastně jako byste nepochopili ten základní princip, o co jde, protože mi pořád píšete, jako že Britové si něco vymýšlí a něco, tak to je určený zrovna vám, tedy těm ostatním, kteří to pochopili, samozřejmě ne, vy tomu rozumíte. Tak. No a královna samozřejmě chápe zoufalou situaci, kdy vlastně ty, že parlament nerespektuje volbu lidí obyčejných. A já vám vysvětlím, v čem je vlastně problém. Parlament tedy takhle, ať se do toho zase nezapletu. Takže Boris Johnson, královna mu to posvětila, řekla, že jo. A Boris Johnson teda, proto jako se vrátil. Samozřejmě mezi tím
liberální demokrati, labouristi, ti známí to firmy, že jo, tak hezky samozřejmě začali, vyšli do ulic jejich stoupenci a ječeli a kvičeli, jak je konec demokracie. Možná se mě ptáte, a to jsou docela časté otázky, jestli to, co udělal Boris Johnson s tou královnou, jestli je to demokratické, protože nejčastějším argumentem labouristů a liberálních demokratů je, že to nebylo demokratické. Což je vtipné, že to říkají zrovna oni, ti, kteří podrývají v podstatě všechno, na čem je založená Velká Británie a samu Magnu Chartu, což mi přijde vtipné. Magna Charta je kolébka demokracie, je to úplně první takový ustanovení, z čehož všechny naše ústavy i vlastně dá se říct evropské vycházejí. Takže prosím vás, to je vtipné, že zrovna oni, kteří chtějí druhý a třetí a 50. referendum, dokud nebude po jejich, tak oni říkají něco o demokracii. Je to vtipné. Je to podobné jako takzvaní demokraté v Čechách, taky ti, kteří se často nejvíce ohánějí demokracií, tak sami Kovářova kobila chodí bosa. Známe to. Takže takoví lidé jsou všude na světě, to je jasné. Říká se tomu pokrytectví. Takže ještě jednou ovšem, ať neuhýbám té otázce. Udělal to, co udělal Boris Johnson s královnou, je to skutečně ryze demokratické? Ne, není. To vám řeknu klidně. Ne, není. Je to správné? Ano, je. Byla to podle mě v podstatě jedna z mála možností, možná jediná, jak mohl Boris Johnson zabránit dalším jako šíleným hlasováním a jako škodolibejma věcma, který dělají remainistický poslanci vlastně v parlamentu. Takže víte co, je to takový, je to něco, co uděláte ve válce, kdy vlastně nemáte jinou možnost. Za normální situace by to nebylo správné. A myslím si, že královna je dostatečně chytrá a moudrá žena a uvědomuje si zoufalost situace, protože si myslím, že jinak by s tím nesouhlasila. Ovšem, královna zažila těžké časy. Královna přežila Hitlera, královna přežila Stalina. Ovšem, královna je moudrá žena a zažila už ve svém životě mnoho a těžké časy. A královna přežila Hitlera, přežila Stalina, královna přežije i Brexit. Alespoň teda doufám. Přejme jí zdraví. Nicméně královna si podle mě velmi dobře uvědomuje, kdy je její země ve skutečné krizi. Takže pojďme si říct, a ona je velmi opatrná v tom, co udělá. A já myslím, že když už ona uznala, že chce respektovat vůli prostě té většiny, i když je to jenom malinko nad polovinu obyvatel, kteří si přejí podle naprosto legálního referenda odchod z Unie a potom všem, jak je vlastně zradili jejich poslanci, tak je prostě jako její jednání je legitimní. A navíc ona je vládce země, i když samozřejmě víme, konstituční monarchie má svá omezení. Takže prosím vás, takto. Boris Johnson v podstatě v tuhle chvíli už nemůže jednat normálně tak, jak by se za mírových časů mohlo jednat. Časy jsou nezvyklý, jsou jiný a tak se prostě musí přizpůsobit tomu. Takže bohužel musím říci, že s tím, co souhlasím, ačkoliv normálně bych asi byla proti. Ale představa, že teď jsou další varianty, kdy co se totiž stalo včera předevčírem, samozřejmě parlament víceméně si odsouhlasil, že odebírá de facto legitimitu vládě, víceméně vyjádřil, dá se říct, nedůvěru a že chce, aby o jakýmkoliv kroku vlády dílčím ohledně Brexitu chce hlasovat sněmovna, což je v podstatě, jsme v anglosaské zemi, vytvořil se precedens, ale ten už se vytvořil i za Theresa May. Pak ji vlastně, když vzpomeňte si, to je jako půl roku, něco přes půl roku, kdy se permanentně v lednu to bylo, se začalo hlasovat, kdy se hlasovalo, jestli se odejde bez dohody, ne, to neprošlo, neprošlo ani s dohodou, neprošlo, já nevím co, no, pak se prodlužovalo. Prostě tyhle ty prodlužovací manévry jsou naprosto neuvěřitelné, nevím, co očekávají ty lidi, jako že se bude prodlužovat, dokud neskončí Evropská unie, nebo já nevím, na co to má jako být. Nebo asi dokud se všichni neumoudří a nezjistí, že být v Unii je přece daleko lepší. No tak. Zajímavé způsoby uvažování, že?
Takže tito lidé prostě nikdy neuznají, že případně také nejednají fér. A jak jsme viděli, tedy bohužel to takhle odhlasovali, čili Borise Johnsona neuvěřitelně skrouhli. Velkou roli v tom, prosím vás, hraje, a to si řekneme v jednom extra videu, o člověku jménem Berkou, prosím vás, protože to je člověk, který je předsedou poslanecké sněmovny. Pokud máte pocit, že náš předseda poslanecké sněmovny v České republice, pan Vondráček, je hrozný, protože jako na pultíku skákal a hrál na kytaru, což byla samozřejmě pěkná blbost a klukovina, a která doufám, že už se nikdy nebude opakovat, ale prosím vás, jak on je ovečka, Milius, miláček a beránek, protože nechá aspoň ty lidi normálně mluvit a tu sněmovnu řídí. Když se podíváte na pana Berkou, tak pokud jste rýmejnista, tak mu tleskáte. Pokud ne, tak vidíte, že on jedná na absolutním, jak se mu říká, jako na rohu, na hraně demokracie. On umlčuje brexitáře a povoluje mluvit remainistům. A on je osoba, která má v té sněmovně vlastně větší moc než premiér, což je absurdní a zvláštní, ale je to tak. On může umlčet samotného premiéra a jestli jste se včera dívali, on ho prostě umlčoval, Boris Johnson něco chtěl vysvětlit, on mu prostě normálně nedal slovo, začal na něj prostě být nepříjemný, on prostě si dovoluje neuvěřitelné věci. I na Borise Johnsona to je neuvěřitelný člověk. Nicméně, abych teda řekla, nejen, že si tedy odhlasovali, prosím vás, tedy, nejen, že si odhlasovali teda, že víceméně berou vládě veškeré pravomoce, pomalu, co se Brexitu týče. Potom ještě tedy Boris Johnson řekl, dobře, tak tedy pojďme hlasovat o tom, že v tom případě musíme udělat volby. Musíme udělat volby, teda myslím, že dal termín asi 15. října nebo kdy. Protože logicky, když tedy víceméně vláda nemá důvěru, no tak co jiného. To samozřejmě také poslanci neřekli, že ano, protože samozřejmě, že to neschválili, protože proč by taky. Protože samozřejmě korbinovci, labornisti se bojí, jak čert kříže, protože moc dobře ví, že Jeremy Corbyn absolutně prostě nemá šanci naproti Borisi Johnsonovi. Mimochodem, samozřejmě tak, jako bojí se, že jo, takže se prostě se to neodhlasovalo. Mimochodem zajímavé je, že Jeremy Corbyn a Boris Johnson, a to vám, že tak řeknu zvlášť, nebo možná ve zkratce vám to řeknu teďkon, tak udělal se průzkum, mezinárodní agentura, která se většinou docela trefuje do všech těch průzkumů a dělá hlavní průzkumy v Británii, tak udělala právě průzkum, jak lidé vnímají Corbyna, a což je vůdce opozice neomarxistický, jo, to je ten, který chodí k hrobu Karla Marxe a nejraději a chtěl by republiku a nesnáší královskou rodinu a podobně, takže samozřejmě je proti královně, už jenom jako z principu. A Boris Johnson tady, tak zajímavé bylo, že lidé vlastně dali přednost Borisi Johnsonovi před ním, což vlastně není zajímavé, je to logické. Konkrétní vlastně ten průzkum, to vám dám ještě zvlášť do videa, abych neodbíhala. Čili vlastně zaplať pánu za ty dary, aspoň lidi mají prostě ještě jako zbytky to, ale proč se, zbytky rozumu, ale proč se to řeší? Protože vlastně teďko stojíme jako před návrhem, že poslanci tedy řekli, že víceméně se bude teďko ještě jednat o tom, protože Boris Johnson totiž řekl, že v žádném případě nepojede do Bruselu žádat o prodloužení další, že prostě k 31. odejde a o ničem jiným on jednat nebude. A prostě jako v termínu Brexit, že už musí být, že bude klidně jednat, pojede tam klidně kvůli dohodě, že si už rozjednal, jak jsme viděli, tak on jezdil do Německa, do Francie, kde všude možně prostě jezdil a domlouval se osobně. A on samozřejmě tvrdí, že se nedomluvil, že žádný výsledky nemá, tak přece nebudete říkat, musíte dělat taky nějaký zákulisní jednání, nebudete všechno vytrubovat do světa, že jo, zvlášť takový situaci, kdy Evropská unie a spousta špehů čekají jako na cokoliv, aby vás mohli potopit. Takže takováhle situace absurdní samozřejmě je. A on prostě řekl, že tam nepojede, a oni teda se jedná o tom, že prostě buď tam bude muset jet, buď prostě, anebo by musel rezignovat, že ho prostě donutí nějakým způsobem, a nebo prostě jsou dvě varianty, nebo prodloužení a tak dál. A když prostě ne, tak jako další varianta, prosím vás, je, že se tam pošle lídr opozice, což je právě Corbyn. No poslat tam Corbyna, no to je jako, no víceméně mohl by tam jet Aurorou. Auroru mu pořídíme a kanál La Manche přepluje v Auroře a tam v Bruselu se poradí a zpátky už se vrátí s vojskem a obsadí Británie, bude. To je samozřejmě, prosím vás, já jsem trošku jako vytočená, jak tušíte, takže to je, prosím vás, to berte jako alegorii.
Mimochodem spousta labornistů, ani jsem se tuhle dělala z nich legraci, oni se totiž mezi sebou říkají, jsou druzy a tak, a vždycky vlastně jako Korbina přirovnávají k Leninovi, Marxovi, a on se tím jako netají a tak. A já vím, že jsem jim jednou jsem si dělala legraci, říkala jsem, kde máte Auroru? A oni dementi ani nevěděli, co je Aurora, pravděpodobně ani netuší, co to je zimní palác. Takže prosím vás, slovo dement zpětně beru zpátky, omlouvám se, ale jako mi přijde vtipný, že se někdo zaštiťuje nějakým režimem nebo něčím a ve skutečnosti jako nemá ani základní jako potuchy, o čem mluvíme, že? Takže asi tak, vracím se teda zpátky od Aurory k Borisi Johnsonovi. Vidíte, že jsem udělala hodně velkou kličku, já se omlouvám. Já vím, že mi někdo psal, že hodně odbíhám a já se... No, já, je to můj problém, omlouvám se. Je to pravda, pokusím se neodbíhat a nedělat takhle ty kličky, když já mám hrozně moc myšlenek, ale pokusím se zase se vrátit. Takže prosím vás, takhle to jako je vymyšlený, myslím si, že poslat tam Jeremyho Corbina je naprosto... On je teda naštěstí špatný vyjednavač, jo? Ale je to naprosto, jako, to by bylo katastrofální pro tu zemi. To, jako, a, no, to ani nechci domyslet. Takže prosím vás, jedinou nadějí, kterou pro Brity zůstává, je teda zítřejší jednání páteční ve sněmovně lordů, která tady je něco jako u nás v Čechách senát. Tak je tam jako, chodějí i někteří ty, no, víte co. Někteří jsou dobří lordové, někteří méně. A hlavně to se projeví. Takže prosím vás, je to všechno v jejich rukou, v rukách jejich. A oni by měli ještě vlastně potvrdit tedy to hlasování sněmovny. Musí potvrdit to, že tedy odebírají pravomoce, teď zjednodušeně říkám, pravomoce vládě a Borisi Johnsonovi a dávají je do rukou parlamentu, což je bezprecedentní záležitost ohledně Brexitu tedy konkrétně. Takže prosím vás, jako situace je bezprecedentní, proto jsem dnes v černém, proto mám pocit, že jako zítra už jako funguje poslední demokratická pojistka, pokud ta nezafunguje, tak už Británii asi vypukne chaos. V dalším ještě videu bych vám vysvětlila ještě znova vlastně jednu zvláštní věc, proč, co je vlastně zajímavého a vůbec celkově na tom referendum a proč je vlastně možná skoro jedno, kdyby se konalo 2., 3., 5., 6., Britové vlastně ještě budou čelit jednomu velkému problému. Už mu vlastně čelit budou. A v podstatě trochu čelili. Tak budu se o tom zmiňovat a řeknu to ve zvláštním videu, protože se domnívám, že to je zásadní věc pro tu zemi a protože ona je kolébkou té Magny Charty a všeho ostatního. I vlastně tak trochu na jako toho systému, který my často přebíráme, volebního a podobně určitých věcech, politické kultury, novinářské kultury, co se BBC týče a podobně, tak si myslím, že to je hodně důležité vysvětlit vám vlastně, jaké změny čekají Británii po Brexitu nebo prostě vůbec v budoucích letech. Protože ty změny už jsou, staly se, jsou nevratné a myslím si a vidím to, že je to možná i jako trend, který bude pokračovat přes kanál La Manche a dojde i do Čech. I když si myslím, že to dojde později, ale už ty znaky vidím. Ano, tak jo. Takže každopádně mějte se zatím pěkně. Prosím vás, držte v pátek Britům palce, protože myslím si, že mají skvělýho premiéra. A zaplať pánu za ty dary máme ještě Nigela Faráže, který má, prosím vás, pomyslně, aby mě nikdo nechytal za slovo, psí budku, má psí boudu, umístěnou před parlamentem, pomyslně. A zaplať pánu za ty dary, jako hlídá. Hlídá, co se děje a ta země má jako v něm a Borisi Johnsonovi má opravdu pořád nějakou jako naději. Protože liberální demokracie a labournisti, myslím si, že nejsou budoucností téhle země. Nejsou. Definitivně nejsou. Tak, zvlášť poté, co vlastně ukázali, že nerespektují demokracii. A přitom zrovna tyhle ty strany, zvlášť liberální demokraté, by neměli popírat něco, co mají v názvu. Proto já vlastně liberálním demokratům mám mnoho za zlé, protože pokud má někdo v názvu demokracie a sám ji vlastně svým konáním popírá, to je pro mě vlastně úplně to nepředstavitelné. To už možná odpustím i labournistům, kteří to aspoň nemají v názvu, že popírají demokracii. Tak jo. Takže asi tak z mého, prosím vás, soukromého pohledu a z toho, co jsem tak nějak jako vypozorovala, mluvila, komunikovala se svými známými. Situace je skutečně smutná. Je. Takže prosím vás,
zamysleme se nad Británií a nad tím, co se děje. A zkusme si teď odmyslet Brexit, zkusme si tam dosadit cokoliv jiného od toho, že jako jde. Zkusme přemýšlet o tom, jestli jsme vlastně ještě dnes svobodní, když vlastně nemůžeme vlastně jen tak odejít od někud. To, jako, to přece není svoboda. Ani jako demokracie. Je to smutný, no. Tak dobře, no. Tak chvilka ticha. Mějte se pěkně, hezký den a prosím, držte palce, myslete na Brity. Oni bojují i za nás. Hezký den, Janina z Londýna.